Na počátku byl jako obvykle Cimrman, Jára Cimrman, největší Čech. Jo a taky Ivo Lukačovič. Ten má zase největší český vyhledávač, Seznam.cz. No ale kdysi před 18 lety ještě žádný Seznam nebyl a Ivo se rozhodl udělat o Járovi web. To se ale tátům Cimrmana nelíbilo a Ivovi to zatrhli. Tak si Ivo založil Seznam, ten úspěšně rostl, až byl největší. No ale jednoho dne zjistil, že mu na jeho rybníčku bruslí velký cestovatel, říkejme mu třeba Big Brother, proti kterému je potřeba se v komunikaci nějak vymezit. Jenže jak na to? Proti velkému bráchovi je Seznam chudý český příbuzný. Ano, český příbuzný. Velký bratr nikdy nemůže být Čechem. Spojíme, co je ryze české. Seznam s Cimrmanem. Největší Čech dostane virtuální archiv a Seznam týzovací část své komunikace, poslední chybějící službu. Ale zatím nikomu ani muk. Jen vypustíme informaci, že Seznam chystá tu poslední chybějící službu. Nechali jsme je čekat a bublat spekulace. No a když létalo vzduchem těch spekulací nejvíc, tak jsme to oficiálně odpálili. Já můžu říct, že googluju zásadně na Seznamu. No a taky jsme hledali člověka z lidu, správce. Hledáme proto znalce Cimrmanova díla, kterému na rozdíl od nás nesládne zrak ani paměť. Zájem překročil očekávání. Do výběrového řízení se přihlásilo takové větší okresní město a lámalo si hlavu s kvízem. Ovšem jen ti nejlepší předstoupili před odbornou komisi. No a uspět mohl jen jeden. S hrdinným správcem v čele započala stavba Jarmary. Spustili jsme odpočet, kterým jsme napínali český internet. A 11.11. v 11 hodin 11 minut a 11 vteřin se Jarmara poprvé otevřela a byla to velká sláva, kam přišlo hodně lidí. Někteří byli nadšení, jiní zklamaní, ale Jarmara je téma a to byl jen začátek. Po celý rok ji správce plnil obsahem ze všech 15 mistrových her. Jarmaru navštívila skoro čtvrtina republiky, která prolistovala více jak 14 milionů stránek a zhlédla 275 dnů obrazového a zvukového materiálu. A ti trudnomyslní se v Jarmaře mohou rozptýlit hrami s cimrmanovskou poetikou. Třeba stahat horníky z dolu Marcela. Měnit ošklivého chlapce ve vnadnou krasavici nebo zhlédnout záznam mistrovy hry. A když mělo divadlo narozeniny, vymysleli jsme pro něj parádní dárek. Páni cimrmanologové to napsali a Jan Svěrák to zrežíruje a půjde to živě do kin a na internet. Na zdraví českého génia se nepřipíjelo jen na Žižkově. Slavili i lidé v 65 českých a 10 slovenských kinech. A já přidám mistrova slova z prvního šuplíku: s Jarmarou na věčné časy a vždycky jinak.